Dobrý den. Já jsem Helm. Tohle je Hilda. Hildo, pozdrav. Dobrý den. My jsme tady proto, abychom vám představili tuto revoluční novinku, která změnila pojem knihovnictví, knihovník, knihovna. Všechny tyto tři slova najednou. Tato novinka se jmenuje Library 3.0c. Helmute, a co to znamená library? A co to znamená 3.0 a co to znamená c? Našim dňákům by to nemuselo být jasné. Hned osvětlím. Library je anglický výraz pro knihovna. Knihovna, normální knihovna, do které lidi chodí. To je už teda ne. 3.0 je revoluce. Revoluce v knihovnách, revoluce ve všech knihovnických službách. 3.0 a C znamená revoluční kompakt. Kompakt znamená, že to je kompaktní, že to můžu přesunout kamkoliv, kde máme ovšem přípojku potrubní pošty. K tomu se dostaneme za chvíli. Tudíž, když někdo přečte Library 3.0c, tak si představíte tento ekologický terminál, který je vyroben z těch nejekologičtějších materiálů, který poskytuje služby. Ovšem, jaké služby? Jaké služby si myslíš, že poskytuje tento terminál? No, tak já nevím. Myslím, že to je potrubní pošta. Tak... A je to library, nezapomeň, knihovna. Jo, já vím, ve mně, že bude takový maličkatý knihovník určitě a ten ti bude posílat knížky, ne? No tak jo, no. Vůbec ne. Tento terminál má dokonalý systém, se kterým můžeme komunikovat přes tuto klávesnici. Nacvakám tady cokoliv. Dotaz se pošle do centrální databáze, kde přes potrubní poštu mi pošlou knížku. Tudíž žádné chození do knihovny, žádné vybavování se s otravným knihovníkem nebo knihovnicí, žádné nenalezené knížky, žádné hledání v hnusných regálech. Prostě hezky doma přes svůj terminál nacvakám, pošlou, mám to. Jednoduché, jako facka. A Helmute, jak funguje to potrubí? To tam jako běhají nějaký myši a nosí ti knížky? Hildo, ty tvé dotazy. Vůbec ne. Potrubní poštu znali již staří Aztékové, pardon. Potrubní pošta funguje na systému potrubí a stlačeného vzduchu. To znamená, že v centrální databáze, ne lidi, ale stroje, zapalí můj požadavek, to znamená jakoukoliv knížku, pošlou ji stlačeným vzduchem přes potrubí do tohoto terminálu, který ji zpracuje, to znamená rozbalí a přes tuto zdířku mi knížka vyjde. A Helmute, kde je ta centrální databáze? Centrální databáze knih je uprostřed každého většího města, ale je v podzemí, tudíž nikomu nezarazí, nikdo si neříká, fuj, tady jsou zase nějací knihovníci. Ne, jsou tam stroje, je to v podzemí, je to pohodička. Tento terminál umí všechno. Podívejte se, chci nějakou knížku. Tak a za pár sekund mi kniha dojde. Můžu jít očekávat během pár sekund. Někdy se stane, že mi... Ale. Už jí mám tady, to byla rychlost, vidíte? Krásná, nepoškozená, jako no. Hildo, chceš se zeptat ještě na něco ohledně tohoto revolučního výroku? No, mě by zajímalo, jestli to má ještě nějaký jiný funkce třeba. Má. A výborně. Představte si, že jste student. Já ve svých mladých letech jsem byl student. Jste student, jste vyčerpaný, máte sice horu knih, ale nemáte kafe, nemáte žádné občerstvení. Proto můžu kdykoliv zadat dotaz. Mám žízeň, no tak si pošlu pro občerstvení. Já mám rád citronovou perlivou vodu. Za pár sekund by mi měla dojít. Můžeme ji očekávat a už je tady. Nemusíme ani očekávat. Proto, když jste student nebo jakýkoliv akademik, můžete si poslat pro občerstvení. To neplatí pouze pro studenty, že jo? Ale ti mají většinou žízeň. No a to nabízí jenom perlivou vodu? Já mám třeba teďkon hlad. Co s tím udělá ten přístroj? Přístroj s tím neudělá vůbec nic, ale ty s tím můžeš něco udělat. Ty s tím uděláš to, že zadáš dotaz třeba na chlebíček, nebo na vaječný chleba, nebo na vajíčka. A tento přístroj ti ty vajíčka doručí až domů. Tudíž můžeš být v podstatě celý život doma. A ty za malou cenu, kterou tento přístroj představuje, si necháš poslat vajíčka, můžeš si je uvařit. A nyní k ceně. Co si myslíš, Helbo, kolik stojí? No já bych řekla, že takový úžasný přístroj stojí tak 30 tisíc, Helmute. Ne, nestojí 30, nestojí ani 20, ani 10,
ani pět, ani, ne, tři stojí. Je to zadarmo. Ne, Jildo, tři, řekl jsem tři, stojí 3000. Pokud zavoláte ihned a nemáte potrubní poštu vám dodáme zdarma. Pokud nezavoláte ihned a zavoláte až za chvíli, tak potrubní pošta stojí 499 Kč. Je to malá cena za tak hodně muziky. Proto neváhejte a volejte na číslo, které vidíte právě zde. My musíme jít bohužel na další misi. Nemůžeme vám říct na jakou, ale volejte. Proto se nyní rozloučíme. Mávej, Hildo. A shledanou. A ahoj. Ty vole, už to máme za sebou. A to je všechno, Helmute? To není všechno. Centrální databáze je umístěná pod zemí, aby nezavazala lidem, aby nezavazala prostě prostoru. Podívejte se, jo? Já napíšu nějakou knížku. Enter. A do pár sekund bych ji tady měl mít. Pracuje. Trošku nevyrovnané. Pracuje. A kniha. Tohý pouhých... Ne, já to ještě neřekl. Je velmi levný. Tak stop. Že pokud vlastníte tento přístroj, tak odrovnal jednoho knihovníka. Proto se nyní rozloučíme. A nosí knížky nebo no tak jo.